vás zloději. Čeká na vás velitel. Vy jste brali všude všechno a vše. Chtějí začít. A co pak budete dělat? Řádný život. Tak já bych pro vás něco měla. Kolik toho máte? 630 tisíc. Do toho já nejdu. Ale pokušení krást. To by byla rozvinutá životní úroveň. Je mnohem větší. Šlohnout kožich a střelit ho babánkovi. Příště budeme chytřejší, staroušku. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.